No, tak Takže jsem ráda. aspoň, že tak, no. Jo. A jinak, cože jste tady blbla o koníkovi? Koncít? Som mi rozprával o jednom koníkovi, ktorého som mal od jedného Mexikánca. To volá, že Vaneska. Som asi aj rozprával. Tak to já jsem měl teďka od Jank jakoby dače a budu si pořizovat zase velškoba, protože tohle nedám. Nejsou pohodlní. Je to malý jak pes. Nechcete dače, slečno, pak? Asi tak za 4 dny, za 5. Úplně novej, funglovka. Já mám taky Ne, svého koníka. dače nie sú malé kone. Že ne? Dače sú väčšie kone jak Mizuráci. A dost, pojďte ven. Jako ukázat vám toho koně, já vám nic dělat nebudu. Špatně specifikoval, kurva. Koľko má rokov? No, 7,5. To je dače. No to jako nedělám, jo, to je od Jank, jakoby. Čože? Jo, To je samica? nevím, co to je, ale Jak nevieš, čo No to tak, je? tak koukni, jestli má kulky. jakoby koupím tomu boudu a jebu to, jako. Ak je to menšie ako môj Mizuráci, jak je to možné? Nevím, Či dače nikdy neboli také malé? nevím. Říkám, jako koupím tomu boudu a mám to v piči. Ty vole. Tak to jo. Hovoríš, že veľa pracuješ teraz. No, teďka už je to zase jakoby o něco lepší, no, ale zase tenhle víkend to bude na píču. A tady hlavně jakoby nestíhám nic, no. Nestíhneš urobiť všetky vývozy. No ale jenom kvůli farmářům, že jo. Já mám u všech, úplně u všech farmářů ve státech objednávky. Nikdo mi ještě nic nedoručil. Ale úplně u všech to mám, jako komplet. Jako nikdo jiný už není. Keď si u všetkých urobil po 5000 objednávky, bodaj by ti to takto doručil, akože ty vole. No, tak slečně to jsem dával jako 5000 toho obilí a ty 2000 kukuřice, 1000 cukru a jinak všude je rozházenýho prostě obilí. Že chci prostě obilí a potřebuju to do pátku a co nejvíc. A dneska tady byl brečet ten Z, nebo co, on si vzal pivo, že jo? Ano. A prý, že nějaký čurák má všude v objednávky a že mu nikdo nemůže doručit v obilí, jakože on potřebuje. Říkám, to jsem já. Takže hej, no. si tak, no. No, říkám, no, to jsem ja som hovoril, že to môže byť prúser. No já za to nemůžu, oni nejsou schopni dodávat, že jo, protože jim to guvernér vylepšil, že jo, musí to hnojit, musí to zalejvat, že jo, aby to rostlo, no tak dřív jste to zasadil a šel jste do hajzlu. Za 3 hodiny jste přišel, teďka už ne. Ja som si myslel, že hnojič Jakoby treba neměli vždycky. práce dost. A ten mi říká, že je schopný jakoby sklidit denně nějakých 700 obilí. Ten novej z té farmy. Říkám, no dobrý, no, já potřebuji minimum jakoby 5 táců. Takže se snaží chlapec, no. Zajímavé. No, nemůžu se dočkat, až tady bude druhý viskař, tak to tady lehne popelem, jakoby. No, a u vás novýho, slečna, pan? Čo, barák hotovej, nebo? Barák už hotový. Jo? Vyzerá famózne. Je moc krásný. To musím posoudit sám, jako až pojedu kolem na psovi, tak se tam stavím. Na psovi. A na tom, co tomu mám říkat kůň, jakoby, no. No tak furt je to větší než pes. No, to nevím. Takže jsem si koupil dneska velškoba a dal jsem ho vycvičit tomu Johnsonu. Říkám, tohle ne, tohle jako srdce nepřekousne, jako on je rychlej všechno, ale jako to vypadá jak čela na bombóně, kurva. Maličký. Nevím, jak je to možné, že taký maličký. Nevím, ještě jsem říkal Young, že potřebuji jakoby toho nejvyššího, co je schopná jakoby takzvaně udělat, jo. Jo, to vyroste ještě, tady ho máte. Říkám, jo, super, tady je litr. To ještě vyroste.
Říkám, ty pičo, každý den čekám, až vyroste, vole, a ono furt nic, ale zalejvám to, hnojím to, nic, nepomáhá. Ja, To je v piči. to je v piči, no. To je extrém. Každý se mi směje, ty vole. Tejt nejvíc. Čurák. Ježíš, kdo pak na to přijel na Poníkovi? Kokot. Na Mini koník, no. Takovej koník do kapsy docela. Ještě vy začínejte, kurva. Všichni mě tady toho koně šikanujou. Dneska Eš Já na to jenom koukala taky a kráčela prý, ve co to je. vašich šlépěních. No. No, má stejnou výšku jako vy, ten koník, jako. To nevím, jestli urážíte koníka nebo mě. Jenom, že jste takový, jako, že by se k vám hodil, jako kdybyste ho pak chtěla, tak já vám ho věnuju. Zadarmo, klidně. Protože je zbytečný, aby mě pak stál ve stáji, až budu mi to velškobat. Je to na tebe, Lauri. Nevím. Má to je tak 4-5 dní ještě, že jo, než mi vyroste a to, takže máte času hafo. Uvážím. Dobře. Třeba se nafoukne do té doby. Ja mám teraz dostať nového koníka, no, od Mhm. Carol. Mizuráka. Já prostě nevím, no. Jako, já jsem chtěl dače, aby to prostě něco jelo tak, ale jako toto ne, kurva, jako. Tak to neviem, či robí všetko správne, ako má. Keď také malé sa jej No, podarilo. Asi málo vychovať. krmí. no, nevím, prostě, jako, Eš na to koukala, jako, co to je, kurva? Ale tomu je ještě málo, ne? Říkám 7,5. Čo, kurva? Já vám ukážu svýho jako to a hnedka mi nabízela, mě tam udělala přehlídky asi 10 koní a tamhle jsme jeli a tamhle jsme jeli. Říkám, kurva, já nic nechci, já chci nafouknout tohle. Chci nafouknout tohle. Prej, Takže je no, to samec alebo samica? já nevím, co to je, jako proč jako samec by byl vyšší, nebo No, No občas Je tam mývají rozdíl, takovou ano. mohutnější stavbu těla. mohutnější, no. Sú. No, jsou více statní jo, super, než ty takže klisny. bude stejně vysoký, akorát bude širší. No to mě potěší, jako. No ne, i vyšší by měl Keď být. ja mám tiež teraz dostať, myslím, samicu, no. Já nevím, já jsem dal Ne, objednávku jo, takhle. a Mizuráka, vyloženě no. Myslím, že ten, je. tohle je ta objednávka, takže asi tak. Takže dačo už jsem si to rozmyslel, že dačo už nechci a budu se držet prostě toho velškoba a budu spokojený člověk. Mhm. Ten už tvoj ti zomrel, hej? Cože co? Ten tvoj ti už zahynul. No, to já jsem měl vždycky velškoby, že jo, ty dva a už jako oba šli, no. Mhm. Bohužel. Tenhle se nic nedělá, on vás nekopne nic, tam ty ještě kopnul do držky, jak jsem skončil u doktora, aspoň jsem měl co dělat. Tenhle nic. Zajímavé, No, tak aspoň je dobře vycvičený. Jo, tak jako stejně, kdyby mě tohle koplo, tak to je něco jako kdyby se na vás vrhl čivava, že jo. Nebudu se vyjadřovat. Prostě to bez šance. Jako ještě neříkejte, že na vás začne čekat. Jako. Říkám tomu, koupím boudu, dám tomu řetěz a nechám to prostě u baráku. No piči, mám hlídacího koně. Poníka. Tak jo. Tak smutné strašně. Jo, to je to smutný. Smutný je na tom, když na tom někam musím jet. Vždycky zajedu někam za strom, za krč, tam ho odvolám do hajzlu a do pěšky. Keď chceš, tak budeme zatvárať tak o polnoci, tak keď chceš, Polnoci. môžeme ísť pozrieť na dom. No? No, tak jako teoreticky můžu, no. Ale není tam po cestě vysoká tráva nebo něco, on by jinak neprojel, kurva. Nemusíte se bát. Možná se jenom Hozdvíhneš trošku- za chrbot a prebehneš. Abych sa nebol alebo nestratil. Zaplatil bych Mailand, kdybych na tom viděl Altonova prostě sedět. To by bylo tyhle pokoukání jak hajzl. No, viděli jste toho velkého koně? Videl som koň, ale neviem, kto to bol. Nevím.
Nevím, ale byli tam 2 lidi. To Volá jsem se tak třeba Ada zkusil. s guvernérem nebo něco takového se tady ochmejtali. Hmm. Zdraví, zdraví. Zdraví,